Kapitola 0 až 15a, strana 3, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlížej, napiš čárku a napiš kroužek okolo čísel 11, 12, 13, 14, 15. Takže prohlížím. Aha, už to vidím. Některá čísla jsou správně a některá jsou špatně napsaná. Psa čárku budu přesta čísla která jsou špatně a mám dát do kroužku jedenáctku. Mezi jedničkami není mezera, jedničky se mají rády, jsou blízko u sebe, takže je to jedenáctka. Tohle, to, tahle jednička je špatně, špatně. A jednička vedle dvojky, dvanáct, to je správně. Škrtám, škrtám. Tady je třináctka. Škrtám, škrtám, tady je 14, tady není nic a tady je 15. Bezva černé číslice máme za sebou, barevné, hm, to bude zajímavější. Tak hned tady na začátku, červená jednička, zelená pětka, 15, výborně. Špatné, škrtám, hele, tady se mě schovává číslo 14. Tak, nic, kde je něco? až tady. 13. Zase škrtám špatně napsané. Tady 12. A už tady. A tady. Juj. Tady 11. Bezvadný. No, ono to dá docela pozorného prohlížení, aby jsme nepřehlídli ty číslice. Dobrý, dejte se do práce.